Zvednout přední rukáv, manžeta na rukávu, vytáhnout pernici, ukázat větrání pod paří, levá horní kapsa, hlavní kapsy, rozepnout zip na bundě, ukázat utahování na spodním lemu, snoupást pružnost, rozepnout a zapnout snoupást, vytáhnout sluneční brýle, levá náprsní kapsa s telefonem, ukázat sluchatka, dírka od skla, zapnout bundu, otočit se zády, nasadit kapucu a ukázat její otepínání, dokončuje točku dopředu, sundat kapuci a usnout.